Budeme hrát příští zápas na ledě Vítkovic. Jak si myslíte, že zápas dopadne? Já doufám, že vyhrajeme aspoň 3-2, ale nevím, kdo dá góly, protože poslední dobou to nikdo neumí. Jaký oblíbený hráč, který to tam aspoň nějakým způsobem doplácá? Radek Duda by mohl. Na ledě Vítkovic. Moc na to nesázím. Typneš si výsledek? Netypnu. Vyhrajeme nebo prohrajeme? Prohrajeme, rozhodně prohrajeme. Wichtig wird, dass wir gewinnen. Unser Tor sollte entweder du da oder links schießen. Vyhrajeme nebo prohrajeme? Vyhrajeme. A nějaký oblíbený hráč, který dá gola? David Hruška. To dopadne dobře, určitě vyhrajeme za 3 body, chceme do play-off, do předkola a dál. A kdo dá góly? Dá Vachovec, Duda a ještě by si to mohl trefit Hruška. Takže dáme 3 góly a dostaneme jich kolik? A jeden maximálně a jedeme veselý domů.